Trevor is very pleased with how you're getting. So pleased. Okay. He couldn't get here himself. But he told me that if you keep this up, maybe he won't. Well, he's very happy. And trust me, a happy Trevor is a good Trevor, and we all want a good Trevor. I mean, he suffered a lot. He's not the horrific, bloodthirsty maniac that we all imagine he is. Well, he is, but he's got a gentler side. He loves his mother. Anyway, after this, we'll all be rich, and you can get to know him better. A kind man who likes animals and children, and smoking crystal while the sun sets. Okay, so you're going to the lumberyard in Paleto Forest to pick up some grass. Now, it's a whole lot of grass, and it's well protected, so you gotta go in cautious. Now, two of you with guns in the hills, and two of you on the ground. You're gonna get a whole lot of shipment, and you're gonna get out of there. Now, ground team will be driving the shipment out. Tak jsem tady. Rozumím. You're gonna bring the grass to me. On mu to trvalo, on mu to nešlo z něj kakání. With the rest of the stuff. Kaká. Jo, je to tady kaká. Kaká. Ty vědě kakáš. Jestli mě máš, tak se mi kaká. Co jdem udělat? Co jdem krást nějaký ty vole? Trávu. Tak na řadě tráva, teďka. Já budu klát trošku travičky, zelený. Hej, ka, co to je? Look around. Hey. Taky tady jaké čumíte na tu nástěnku všichni teď? Si počkej, já jsem vybíral haste. Jo, vole. Jo. Jak vybíral haste? Já jsem se už vybraný, vole. Není to byla předsekvence i to. Jedem, vole. Co to je? Tak jak, co si vemu za outfit? Outfit. To je můj věčný problém, vybrat si nějaký outfit. To má být jako... Víčo, ty jsou mi ty vole, do prdele, já jsem si zapomněl to, ty vole. Jo, ty už jste jako kukla, ty už jste jí šát. Pitlik na hlavě. Co to je, kurva? Že mám třetí motorku, ty vole, kterou mám v zkusku. Já jsem zapomněl zavolat pojišťovnu, aby mi dovezla ty auta, ty vole. Hej, tak to si dám, ty vole. Kdo prdele. Jsem nechtěl to, ty vole. Už mám mikino na sobě, kurva, najednou. No. Tady tam je, kurva. Kdo se kdo, Shane je ten lookout, to jsme pěkně prdeli. No prčic, pitlik na hlavu. Ready, jo, ready. Já nemůžu ready, dokud si nevyberu správnej bomb. Ježiš, to se vybí na hodinu, ty vole. A dáme. Už jsem ready, to je... Tomášovi to trvá, vypadá ty vole jak Avatar. Jo. Konečně, ty vole. Avatar, jo. Kdybyste věděli, já mám pitlik, ty vole. To je zase nějaká... Já mám taky pitlik. Ale jako pitlik papírovej, vole. Chudák. To zase tady, ty vole. Nominuje na tu motorku, jsem se tady naset, teda včera. A on mě neseděl vzadu, ten debil. A zase! No, protože to je moje motorka, vole, já jí mám domčinu jenom pro pasažery, vole. Ty debente. Ale počkej, to ne, když neumíš řídit. Co to bylo, lak? Jedem. Jdem to tak. Jelka, loupeš. Co děláš? To se přijeli za zatáčku, ne, to je ty fakt neumíš řídit, vel. Nebyl vidět, vole. Uhn, láš, kurva. No marš. Tak co jako? Já nemůžu jenom se bugnu, no, dobrý. Je to laguje, prosím. To laguje, jasný. To, já jsem tam to auto předtím neviděl, a ono, koukám, že nechci nastoupit, co už jo. Laguje to jak svině. Mně se nedělá, já jsem v pohodě. No Adam je laguje jakoby, já všechno v pohodě, ale Adam je tak jak svině. Ty vole, narážíš no, do zdi, pak to poseká, pak se to seká, ale... A zase narážíš do zdi. Mně se to seká taky, teď. Slučně mi se seká, protože jede s tebou na motorce, ale. Ej, zastav, vole, jsem auto, vole, já budu vidět. Ne, to jsou jenom lagy, já nebudu. Tak já jsem v pohodě, vole, úplně. To já bych byl taky v pohodě, kdybych měl s Adamem. Mám nový internet, ale to můžu vymlouvat, ale... Ale Adam je potřeboval už nebo není, bo, je stabilní, když je pomalej. Ale...
Nebo to, že jsi řekl, že jsem třeba narazil do zdi. Ježiši Maria! Tam to namáš, jo? Jo, naráží do mostu, příště jdu sám, kdyby tam byl. Já jsem do žádného mostu nenarazil. Jo, štrejchnus. Ani trošku, co kecáš. Teď máš auto proti směru minus 8, teď jsi nejel na kopeček tady, teď jsi skočil. No schválně. No schválně. To je adrenalin, ne? To je adrenalin teda. Teď jsi nejel do skály. Co to děláš? Co dělám, když je tady prudká? Jo, jasně. Tohle nebylo. A tohle taky mám, ale ty svodidla, ty. Traktor, ten jsi viděl. A ten jsi viděl. Teď most. Co děláš? Co děláš? Ty vole, já jsem to jenom, to my si to děláme, ty vole. Ale rozumíš, že on tam sedí na tým odpovce a já si spadnu prostě. To je nejhorší, ty vole. Zase na pozici, jo? Nevím, když by se jistří na někde. Nejde s náma dolů. Aha. No tak ne, on je lookout, jo. My jsme dva jsme ten dolů. Jsi ta vláječka teda. Asi jo. Já nevím. Já ti hodím tý vláječce, ona je tady. On to musí vidět, činka má jít, vole. No teď jsi mi třeba lagnul, jakože jsi zmizel. No já jsem slesl. No a zmizel jsi. Já teda čekám tady dole na tebe. Vejdne. Já už jedu. Bechat nejdeš přes ní, ale. Ale hrozně to má lagy maximálně. Za stromem nějakým. Pičo, strom dementní, nikdo nezasekl. Zaseč si masku, vole. Mám, no. Masku, no. Jdem. Jdem. Počkej, vydrž. No. Tak ne. To byl civilista, já jsem asi zabil civilistu. Nebyl červený. A nic. Kde je naše krytí, ty vole? Já kraju snipeu, ale vůbec se nemůžu trefit. Jo, no, to musí říká krytí. Ale po mně šle, taky vám hraje. Jo. Čo, nevidím tam vzadu, jim na je vzadu. No taky ne. Počkej, já mám vlastně ostřelovačku, jsem si koupil včera. Já vidím. Ale nevidím ani z ostřelovačku, ty vole. Asi mám ostřelovačku. Já umřu. Ty čo, v pohodě, chnadě, asi dělej. Dělej. Ale jde potřebuji tady. Mě fascinuje, kolik oni dal na té zemi vydržet. A už mám dobrou zbraň, takže já dám všechno dozorový bomby. Jo. Ale mám tu M16 mám konečně. Jo. Propadně si, že lookouti mají teďka za úkol vzít ten ozbrojený bus, ne? Jo? No. Do prdele, já to jsem týpka a ještě mám tady jednoho. Ano. To byla Vespa, což to je dobrý. Já
Mám první ten, nákladák, pojde, jedem. A já jdu taky pro druhej. Ty, nebo možná nejdu, protože jsem vám v blbě, ale... Někde vevnitř, to vole. Voga. Není každý, jsem jdu s novem, ten na den. Takže jsou den pro tou další, ale... No právě, protože říkám, vem den na nějaká den, co si čekají to. Já? Jsi jeden fér vevnitř, jak tam jel. No ale ty vole, já jsem tady ten nákladák má být, já jsem asi pod ním, jsi, nebo načím. Ty jsi mimo, ty jsi tady přede mnou, vole. Tak to jsou nějaký lidi, protože já tady běhám, vole, po. Ty tady, dole. Tady je ten nákladák, ty vole. A jdeme, zastavím se, jdeme. Máme spoždění. Už to je zase debilní. Příště hodin najed. A teď se to povedlo líp. Máme to ty lítá ale zádu. Ach, kurva, to má těžký zadek. Je to nákladák, plnej, no. Jedem. Tak nemá zase. Už jde nám, ale. A teď já jsem byl toho dobu za váma. No to ne. Nebyl, protože to jel se na náma 2 km. Teď jsi za náma. Za náma prostě 50 km. Celou dobu jsem byl za váma. Neviděl, já jsem viděl, jak jste umřeli, že jo, takže jako... Já jsem neumřel, takže jsem... Náta nezdržel na zádu nikde, ale. Já taky ne. Kámen, ty vole. Traktor. Vidíš to, ty vole. Já, no, já jdu trima, jo, dej se. Dej se, jdu trima. Já jsem si to vzal zkrátkou. No a pak to bude vykopat, že mi to trvá, vole. Ty jsi za mnou, vole. Jsi zpátky, co? Já jsem to zase... Proč je zpátky, že? Ale jsem dřív, ale proč jsem to dřív než ty? Jo, nemusím čekat. No, to máš kliku, jo. Ne, to je moje účková, účkej srazu. Ty vole, já jsem zase k omrtvolu, no já se nemůžu zatáčet. Jsi mi zamotla pod kolo. A zase zdržuje, prostě jde zádu. A nemí řídit, tak mě neuděl. Toho pustil se za volán, ty prdí. Nebylo, vole, se tady skutálí ze straně, a říká tomu skrotka, ho. Ale vyšla mi, že tady skutálí, když tam, jsem tam zahal zpátečkou, vole. No protože ti to jde rozmejmalo. No, ale jde sem před tebou, ticho. Já si tady pozadu na ně volá. Já půjdu k němu dostoupit. Do prdele, nikdo pro mě nebude střílet. Zapni rádio. A, gorila jsou na non-stopu. Fuck to. Protože tady po mně střílej, vole, jak do prdele, já mám s sebou plnou prdela, au. Ej. Jsem hodně plný krté, díko. Ty op.
Uvni ty kretén. Vidíš, vole. Ale dostal to, takže jsem ho na střechu, pre. Ale prostě to vzpůsob, já se potýkám celou cestu. Je. Kdybych tam byl hodně před toho, tak to zkusím pomalu, to chtěl předjede. Ale kretén. Díka na mě. Aha. Před náma asi taky někdo, tam však mě. Já jsem bílým. Jak vodný to... Všeky. Myslím si, že bych na to předtím ani neskyl. Všeky. Psychedelický správně. Tomu s krátkou. Tej s krátkou, kde jsi zase? Jsi po všech, to je ne, ale tak ti bude to vyhýbat autem, že jo? Já mám za sebou furt auta. Ty vole, jsi je zase tam přede mnou, vole. Já jsem chtěl vystoupit a podívat se kde jste. Au. Jde na tom zase. Jde. To se vždycky vozí sem, jo, dobře to zvládí. Aha. Děláme pro Trevora, jak to děláme. To je hejst, který dělá Trevor, vole. Ježíš ty vole. Adam. A za to jsme aspoň kladivo, když už. Taký chuligáni. Je, yeah, sorry, já bohu. Já mám bohu. Vždycky... Vede takovýma cestama, ty píčo. Jsem těla s tím nápěr nějakému. Já bych se nechom přejedl, vole. Můžeš projet tady tudy, mám prosím tě. Počkej. Ježiši, ty kretene. Oni. Já nevím, co to tam botáš, ty vole. Já si ty cestu, protože jsi startil na 5 metrech, vole. On vůbec neumí řídit, prostě vůbec. Ještě, že nemáte řidičáky tam. Uhněte, vole. On mi furt leze pod kolo, vole, debil. Ale mě to vždycky vede tou postranní cestou, tam normálně ne přes silnici, ale normálně přes takovou. Tam není silnice, dostanem do tohoto. No ale že jo, já vždycky jdu přes takový závod dřevěný prostě a vždycky mě to tam naviguje přímo přesně. Taky trávy ty vole. Ne, to jsou to je zateplení do baráku. To je špenát no. Já mám odřinu? To je pro Pepka na hoříka tohleto. A to je konec, nebo ještě to pokračuje? Ještě další hejst bude. Teda hejst setup, pak bude hejst. Ach jo, zase jsem dostal žádný peníze, tyhle. To jo, to bylo asi 20 tisíc. Já ne, protože jsem líder tohle, ještě já jsem ten hejst zaplatil, takže musím... ...držet.